je Todavsky Člověk dobývá Himalaj. Část devátá. Další etapa, kdy velení převzeli House a Bates, byla neobyčejně obtížná. Hned za táborem uzavíral cestu pás na žloutých skal, navrstvených úplně svisle. Jedinou možnost postupu dával šikmo stoupající komín, vysoký 45 metrů. Po čtyřhodinové dřině jim první prolezl haus. Od té doby se mu říkalo hausů v komín, anebo také bylů v komín. Dávali někdo přednost křesnímu jménu před příjmením. Je to nejobtížnější částí žebra. Všechny náklady musely zde být vytaženy po provaze. Toho dne náporová skupina nedošlo daleko. Tábor 5 byl založen ve výši 6700 metrů. Dne 16. července tvořili náporové družstvo House a Petzold. Po strmých stěnách a zledovatelých žlebech vystoupili k základně pyramidy z černých skal, věnčících a bruské žebro. Pro špatné počasí museli se stoupit a celý příští den setrvat v táboře. Až třetí den zakládá celá náporová skupina Tábor 6 na úpatí Černé pyramidy ve výši 7100 metrů, kde byly přes noc ponecháni Houston a Petzold. Dne 19.7. slezli Černou pyramidu, se po srázném ledovém stvahu, vysekávajíce stupy a kladou celá nová zábradlí až okraji ledové pokrývky ramene, aby konečně vystoupili na jeho příkré svahy. Tak to bylo po 19 dnech námahy poprvé slezeno a bruské ževro a výprava dosáhla první vytoužené etapy. Místa, odkud již bylo možno pořídit přímý výstup na vrcholek. Na noc se stoupili horolezci k, druhým, k druhům v táboře 6. Měli tam již potraviny na 10 dní a značné další zásoby rozmístěné podle žebra. Mohli tedy pomýšlet na vážnou a dlouhodobou kampaň. Zakládání dalších táborů na rameni. Ale Abruské žebro jim připadalo jako past. Domnívali se, že je větší sněhová válnice odřízne od základny tím, že jim znemožní sestup v obtížném a srázném terénu. Obávali se tohoto rizika. Nechtěli sázet všechno na jedinou kartu tím spíše, že se dala čekat změna počasí do posud příznivého. Vybrali tedy taktiku krátkého rush up, to jest jediného, ale rychlého náporu. Podle toho se rozhodli založit už jenom jeden tábor číslo 7, odkud měla náporová dvojice podniknout pokus o dosažení maximální výšky a dokonce, ukáželi se to možné, o dobítí vrcholu byla to, jak uvidíme, kalkulace nereálná. Technické obtíže v horní partii žebra byly tak značné, že Bates a Houston vzali pouze jednoho z šarpů pasank Kikuliho, přestože se dva další tvrdošíně domáhali účasti na výpravě. Silně naloženi po 12 kilogramech stoupali pomalu a teprve odpoledne došli k rodovcovému traverzu. Tam zanechali náklady, které pak Houston a Petzold postupně přetahovali přes travers a postavili stan tábora 7 výši 7530 metrů. Po dobré noci vyrazili dne 21.7. v 8 hodin ráno k vrcholu. Povrch sněhu byl mimořádně nejednotný. Jednou se bořil do poloviny stehen, pak zase šli po tvrdém náledí na mačkách. Po vážlivou trhlinu přešli po nejistém sněhovém ústku. Výška zpomalovala tempo pohybu takže na kulminačním bodu ramene 7740 metrů stanuli až kolem poledne. Šli dál ke srázu ledové pokrývky v holku, viditelného ve výši. Četné kusy ledu, rozsypané kolem a zaražené do sněhu, nasvědčovaly tomu, že se tudy řítí séraky utržené ze srázu. Zamířili tedy více doleva a došli pod skály vrcholového výšvihu. Pecolt ještě na něj vystoupil na délku lana, a objevil skvělé místo pro náporový tábor. Nemohli jej však založit. Neměli sebou stan, neboť plánovali pouze jednorázový nápor. Neobyčejně vyčerpáni museli se rozhodnout pro návrat, když toho dne dosáhli výšky 7900 metrů. Za bezesné noci v táboře 7 uvažovali ještě, zdali by neměli udělat nový pokus – protože počasí bylo nadále příznivé. Litovali své koncepce rush up, ale bylo již pozdě. Kromě toho nebylo možné měnit rozhodnutí bez vědomí druhů, očekávajících je dole. Zbýval jedině návrat. Sestoupili tedy příštího dne do tábora 6 a společně s tamnějším družstvem jej začali likvidovat. Dne 24. 7 byli už opět všichni v základním táboře. Justinová výprava vybojovala nádherným úsilím jistotu ve dvou bodech, že abruské žebro je schůdné a že nad ním je nutno založit ještě nejméně dva tábory, aby se nápor na vrcholek mohl zdařit. Houston a jeho druhové ukázali cestu svým nástupcům, ale sami ji urazit nedovedli. Vítězství v Himaláji není pro průkopníky. Velikány těchto hor lze přemoci pouze po etapách. Američané po druhé. O necelý rok později, roku 1939, obnovila pokusy další výprava. Tentokrát vedl výpravu Fritz Wiesner, původem Němec. Vynikající horolezec v nejlepších letech, bylo mu 39 let účastník výpravy na Nangá Parvát z roku 1932, plánoval společně s Justem právě popsaný nápor na K2, ale povinnosti mu zabránili myšlenku uskutečnit. A nyní zase nemohl jet nikdo z prvního družstva. Složení nynějšího bylo daleko slabší. Nerozhodovala totiž nejlepší kvalifikace, ale finanční možnosti. Měli ti, kdo si mohli dovolit nést náklady cesty. A tak se účastníky staly Chapel Cranmer, Eton Cromwell, Jack Durrany, Durance, Durans, George Sheldon a Dudley Wolf. Jako anglický styční důstojník byl přidělen poručík C. Trench a tlumočníkem byl indický učitel Chandra. Sardárem devíti šarpů se stal skvělý pasang Kikoli. Výprava dorazila do Srinagaru počátkem dubna. Bylo ještě příliš brzo na pochod přes sněhem zavátý průsmyk Zojidžila. Času bylo tedy využito na 14-denní lyžařský výcvik v chatě Indického lyžařského klubu v Kulmangu. Pobyt ve výškách 3 až 4 tisíce metrů přispíval také k aklimatizaci účastníků. Odchod ze Srinagaru Sringaru začal dne 1. května a o měsíc později byla založena základna pod K2. Neboli anglicky k ale já to budu říkat česky. I hned po příchodu se chtěl význer na vlastní oči přesvědčit, zdali severovýchodní hřede hřeben nedává lepší vyhlídky, jak se ostatně domnívali i někteří členové minulé výpravy. Vystoupil s Krombelem a s Kikulim do horního bazénu Goodwin Olstenova ledovce, avšak hřeben, dlouhý a naježený, ledovými věžicemi je odstrašil. Po návratu do základního tábora nalezli Kremera nemocného, upoutaného na lože. Málem se stal obětí těžkého zánětu plic a dalších akcí se nemohl účastnit. I hned začali zakladat tábory na Abruském žebru v místech určených minulého roku. Dne 21.6. byl zřízen tábor 4, kde Wiesner, Sheldon a Wolf z pěti šarpy přečkali strašlivou sedmidenní fujavici. Sheldonovi zle omrzla chodidla a musel ostoupit do základny, a tak z nepočetného družstva odpadl, odpadl již druhý horolezec. Ostatní přikročili k náporu na hausu v komín, jehož slezení, jakož i zřízení tábora pět, si vyžádalo dvou dnů tvrdé práce ve sněhu a ledu. Nová sněhová bouře na tři dny přerušila spojení mezi tábory. Podmínky na žebru byly teď mimořádné obtížné. Přesto vedl význer náporovou skupinu dál. Byl založen tábor 6, náklady by byly vyneseny až k ledovcovému traverzu, ale pomoc z dola nepřišla. Přestože bylo v plánu dopravit sem 180 až 200 kg zásob. Wolf, který zůstal jako spojka v táboře 5, nadarmo schlížel do údolí. A tak musel Wiesner sestoupit až do tábora číslo 2, to se stalo 9.7., kde zbytek družstva seděl nečině a strachoval se o osudy druhů nahoře. Takové jsou následky nedostatečné horlozecké kvalifikace některých členů mužstva. Význer je ještě jednou pozbudil. Šest lidí vyneslo zbytek potřebného nákladu do tábora čtyři, ale ani Trench, ani Cromwell nebyli stojit výše a v táboře sedm se zhroutil i Durance a vrátil se, když se ujal úkol udržovat spojení s náporovou skupinou. Za to Šarpové si vedli znamenitě a díky jim byl vrcholový nápor brzy připraven. Náporové družstvo mělo dost potravin i výzbroje. Nedostávalo se mu pouze zodpovědného a odhodlaného druha, schopného odvést nosiče dolů. Ale na to tehdy Význer nepomyslil. Vyrazil k vrcholovému náporu z náporu stávora 7, ve společnosti Wolfa a pasank Davilámy. I pasank Kikuli celým trž srdcem toužil, aby se mohl zúčastnit této akce, ale omrzli mu nohy a musel se stoupit do tábora 6, aby řídil šarpy, kteří přinášeli náklady. Náprvá trojice měla těžký náklad, 18 až 20 kg na osobu. Navíc hluboký a prachový sníh tak brzdil tempo výstupu, že dne 14.7. nedokázali dorazit výše než na 7710 metrů, kde založili tábor 8 nedaleko kulminačního bodu ramene. Na dalších 48 hodin je zde zdržela sněhová vánice. Vyrazili teprve 17.7., jakmile znovu vysvítlo slunce. Několik desítek metrů nad táborem jim uzavřela cestu trhlina, jejich přechod ve sněhu sahajícím po ramena byl neuvěřitelně obtížný. Význer a pasang Davaláma se dostali na druhý břeh, ale těžký Wolf se musel vzdát a vrátit se do tábora 8, kde měl čekat na posily z dola. Význer a pasang se dál brodili hlubokým sněhem. Pohybovali se tak pomalu, že museli bivakovat již ve výši 7840 metrů teprve příštího dne vystoupili výš a přenesli svůj stan na skalní plošinu asi ve výšce 7900 metrů, tu, kterou před rokem spatřil Petzold. Toho dne, přestože bylo ještě časně, dál nešli. Odpočívali před rozhodujícím náporem, který zahájili příštího dne 19.7. v 9 hodin ráno. Význer nesl batoh s potravinami, skobami, karabinami a náhradním oděvem. Pasank nesl 75 metrů dlouhé sjezdové lano, dva páry želez. Spojení byly normálním 35-metrovým dlouhým jízdicím lanem. Pod předvrcholový výšvih vedl nepříliš rázný a snadný úsek jihovýchodního hřebene. Slezli jej za necelé dvě hodiny a stáli před dvěma možnostmi. Jedna to byl travers na úpatí skálního srázu vpravo do sněhového žlebu mezi skalami a vysutými vzvrcholovými ledovci. Druhá to byl travers vlevo do skální rokle. Obě cesty museli vést nad neschudný výšvih. Vybrali si tu druhou. Byla bližší a lépe ji viděli okamžitě narazili na zledovatelé skály. Roka byla přerušována nízkými, ale převislými prahy, které museli obcházet. Význer, skvělý lezec, neúnamně vedl přes velké obtíže, které sám odhadoval na pátý, ba dokonce i na šestý stupeň obtížnosti. Strašlivé pomyšlení. Neobyčejně či krajně těžké skály ve výši přes 8 tisíc metrů. Ta Sangdava Láma, který se v životě ještě nesetkal s podobnými obtížemi, se držel skvěle. Ale jak se výstup protahoval, ztrácel vervu. Konečně asi v 18 hodin výbídl svého prvolesce k návratu. Byli už ve značné výšce, asi 8 380 metrů, a význer se snažil přemluvit šarpu k pokračování ve výstupu, vysvětloval a ukazoval mu, že po několika metrech obtíže skončí, ale marně. Passang prostě držel lano, omotané o skobu, a význer se nemohl ani nout. Pochopil, že šarpa je vyčerpána nervově a že v takovém stavu ho nesmí táhnout nahoru. Sestup zahájili v 18.30 a tma je překvapila nad nejvyšším prahem v rokli. Sjezd na provaze se odehrával pod mě. Pasang si první, jištěn z hora, a sjezdové lano se zapletlo do želez přehozených přes rameno. Stěží se mu podařilo je odmotat, ale utrhlo se při tom vázání a oba páry želez spadly na Goodwin o v ledovec. Tato ztráta později vážně ohrozila úspěch náporu. Zatím postupoval další sestup hladce a ve 2.30 ráno byli ve svém stanu. Po 17 hodinách výstupu, při němž ani jednou neměli možnost odpočívat v sedě, příští den museli, to bylo jasné, obětovat na odpočinek. Bylo nádherné počasí, bez větru a slunce hřálo tak silně, že význer seděl nahý před stanem. Z dola nebylo vidět známky života ale nějak se tím neznepokojovali. Byl tam přece Wolf a jistě třídil transport. K druhému pokusu přikročili 21.7. Tentokrát si vybrali jinou cestu, nebo tě odadili obtíže, jež museli překonávat před dvěma dny. Vyšli již vše ráno, jistě úspěchem, a byli i ve skvělé formě. Neuvažovali o tom, že ztracená stoupací železa mohou být nezbytná po ledové cestě, jakou si tentokrát vybrali. A tak se i stalo. I hned první travers napravo pod skalním srázem nevypadal povzbudivě pro silnou ledovou kůru na plotnách. Ale teprve, když vstoupili do ledového žlobu, žlebu nastala krušná práce. Tam, kdyby byli na železe, kráčeli bez obtíží museli vysekávat stupy ve zledovatělém podkladu. Byla to práce těžká, vyčerpávající a stále je mnoho času. Po dvou hodinách se musel význer zdát. Pochopil nyní, že se dopustil logické chyby. Měl útočit stejnou, známou už cestou. Teď bylo pozdě. Když se stoupili pod srás, bylo již popolení. Porážka a hrdinství Strávili čtvrtou noc v táboře 9. Rekord ve výši 7900 metrech. Museli však sestoupit dolů, protože jim docházely zásoby. Zanechali tam všechno, i stan, jelikož měli v úmyslu vrátit se brzy, aby obnovili nápor na vrchol. Rychle sestoupili do tábora 8. Tam byli velmi udíveni, neboť nikdo z dola nepřinesl a nedoplnil zásoby. A Wolf už dva dny neměl sirky a nemohl vařit. Protože v táboře měli potraviny pouze na čtyři dny, množství příliš malé pro jejich plány, rozhodli se, že si pro ně dojdou níž. Sestoupili společně s Wolfem a když se na obědvali, zanechali v táboře všechno až na spací pitel pasang Davilámi. Šerpa už měl výšek dost a nechtěl se vracet. si tebou sebou nejnutnější výzbroj pro bývak. Před příchodem do táboru 7 Wolf uklouzl, kutálel se po zasněženém svahu a strhl sebou své druhy. Význerovi se však podařilo zastavit pád cepínem doslova v posledním okamžiku těsně nad propastí hlubokou 2000 metrů. Otřesení tímto zážitkem ztratili horleci mnoho času a teprve za soumraku došli do tábora 7. Tady je čekal otřes snad ještě silnější. Tábor byl vyklizen. Stály sice poškozené stany, kolem dokola ve sněhu se válelo hodně potravin, ale chyběly věci nejdůležitější, bivaková výzbroj. Situace se stávala tragickou. Nedovedli pochopit, co se stalo. Se spacími pytly a matracemi, jež sem byli vyneseny s takovou námahou. Prožili strašlivou noc, sedíce se v roztahaném stánu s nohama zachumlanýma do jediného pasangova spacího pytle. Příští den se rozhodl Wolf, že si ponechá spací pytel a počká na návrat dalších členů výpravy se zásobami, pro které se vypravili význera a pasangdava. A teď vlastně začala jejich strašlivá odisa. Sestupují postupně dolů do táboru 6, 5, 4 a 3, a nalézají je opuštěné a bez výzbroje. Když se konečně za noci s posledními silami dovlekli do tábora dva, nalezli tam pouze dva stany. Jeden prázdný a druhý nadspaný bedničkami s potravinem. Omotali se stanovým plátnem, neměli sil, aby druhý stan vypráznili a opět strávili strašlivou noc. Jejich síly i psychická odolnost se chýlili ke konci. Přesto se však příštího dne dokázali dovléci ještě do základního tábora. Zastihli tam sice celou výpravu, ale připravenou k odchodu. Co se to stalo? Horlesi selhali přímo hanebně. Dirans nejenže nesetrval na stanovišti v táboře čtyři, ale poručil nejlepšímu a nejzodpovědnějšímu ze šarpů, pasank Kikulimu, přes jeho prozby a protesty, aby s ním sestoupil dolů. Ostatní šarpové, které tam ponechali, aby nosili náklady, vydrželi pouze dva dny špatného počasí, to bylo 15. a 16. 7., protože uvěřili totiž ujišťování tendrupa, který snad prý viděl na vlastní oči, že lavina zasypala tábor 8 se sáhyby. S touto zprávou se stoupili dolů. Když jim pasank kdykoliv vyhuboval, usposlechli sice jeho rozkazu, a okamžitě se vrátili nahoru, ale odkázání tentokrát sami na sebe zklamali. Přes Pasangův rozkaz nedorazili do tábora 8, nejprve do tábora pouze do tábora 7, odkud chtěli voláním navázat spojení s nápravou skupinou. Protože výprava nedávala žádná znamení, uvěřili konečně tendrupově povídačce, a na vlastní vrub začali systematicky evakuovat z táboru nejcennější výzbroj. V základním táboře se o tom dozvěděli, ale nenašel se člověk schopný vystoupit nahoru a přerušit jejich své volné počínání. A ještě k tomu, kromě Inda Čándry, který cítil, že se tady děje cosi absurdního, čemuž bohužel nedovedo zabránit, Nikdo na to z Američanů nereagoval. A právě tehdy se působilo objevení položivého význera a pasang Davilámy jako příslověšný hrom z čistá jasna. Situace by konec konců nebyla tak tragická, nevít Wolfa. Jeho zanechali o samotě 2,5 tisíce metrů výš. Bylo nutné ho zachránit. Ale kdo to dokáže? Wiesner i Pasang Dava naprosto zhroucení, vyčerpaní, omrzlí, ochraptělí, že nemohli promluvit, už nebyli stop pohybovat se vlastními silami. Durans sice podnikl záchranou akci, ale dorazil sotva do tábora čtyři a poručil Šarpům, Kitarovi a Pičhovi, aby šli dál. Tentokrát jim osud se stal opravdového vůdce pasank kikuli, přes nemocné nohy, jde přes dvě etapy s ceringem, dostihují první dvojici v táboře 6 a starý sardár se ujímá vedení záchranné akce. Když přenocovali, dosahuje trojice šarpů sedmi tábora 7, kde nacházejí Volfa nejen nemocného, ale psychicky zcela zlomeného. Když osaměl, zmocnila se ho taková nečetnost, že nejen neopouštěl stan a nevařil si jídlo, ale dokonce fyziologické potřeby konal, aniž sehnul z místa. Odmítl také sestoupit se šerpy a slíbil, že odejde příštího dne. Protože neměli bivakovou výzbroj, byli šarpové nuceni sestoupit do nižšího tábora a ponechat Wolfa na místě. Sněhová vánice a vychřice, která se na zítřní rozběznila, uvěznila všechny ve stanech. Pasák Kikuli odchází tedy až 31.7. a bere sebou kytara a pinžho. Nikdo je víckrát nespatřil. Cering, který zůstal v táboře, nadarmo čekal dva dny, pak se vrátil do základny. Usuzoval správně, že zahynuli, neboť dvě noci bez spacích pitlů nemohli vydržet. Kromě toho slíbili, že se v poledne vrátí. Kdyby totiž Wolf opět odmítl se stoupit, Měli svou intervenci omezit na to, že by si od něho vzali písemné prohlášení, že tam zůstává z vlastní vůle. V této situace nebyly v základě lidé ani síly pro další akci tím spíše, že se definitivně rozzuřily obvyklé srpnové vánice. Takto tragicky skončila výprava, která měla velké vyhlídky na dobítí vrcholku, byly promeškány nezodpovědností horozeckého kolektivu zaplatili za to svými životy nešťastný Wolf a hrdinští šarpové pasank Kikuli, Kitar a Pinho. Výborné družstvo Hustonovo. Zase uplynula hezká řádka let. Svět prožil novou válku a v Indii došlo k politickým změnám. Takže teprve roku 1954, pardon, 1953, dostal nám už známý doktor Charles Houston od pákistánské vlády povolení ke vstupu do země. Stopy času i pokroku byly pateny všude. Houston sám už nebyl mladý medic, nejbrž zkušený 43-letý lékař. Do Skarda se nemuselo pěšky, přistává tam letadlo normální letecké linky. A do Indie se nepluje celé týdny. I tam je možno dostat se vžusnou cestou v několika dnech jsou i změny méně příznivé. Při dobývání abruského žebra už se nedá počítat s pomocí himálajských tigrů, šarpů. Jsou totiž v pakistánském Kašmíru nevítanými hosty. Justinovo družstvo bylo silné. Jeho náměstek Bob Bates dokázal své umění již roku 1938. Ostatní účastníci, ostřílení v Aljašských horách, jako George Bell, Bob Craig, Artun Gilke, D. Molinar, Peter Schoening patří k nejlepším americkým horolesům. Osmý byl angličan, kapitán A. A. Streeter, který měl již na svém kontě výstup na Terichmere ve výši 7700 metrů v pásmu hindů kůše. Hned po přijezdu do Pákistánu byly tamnější úřady požádány o přidělení styčného důstojníka, tuto funkci převzal plukovník ta Ulach, lékař a vedoucí místní zdravotnické služby. Podal důkazy o své skvělé kvalifikaci. Prokázal výpravě neocenitelné služby a získal si srdce všech účastníků. Mužstvo odstartovalo s nákladem z Nového Jorku již 26. května a po třech dnech letu dorázilo do Karáčí a o tamtud také letadlem se dostalo do Skarda. Letadla tedy zkrátili cestu o více než dva měsíce. Od poslední návštěvy američanů se změnilo i samotné Skardu. Místo dvou tisíc mělo již sedm tisíc obyvatel malou elektrárnu, moderně vybavenou vojenskou nemocnici a letiště. Ze Skarda odneslo náklad 175 kulí. Výprava byla dokonale a moderně vybavena. Chyběly však kyslíkové soupravy. Američané byli přesvědčeni, že zkušenosti z Ivristu Norton roku 1924, Baker, Wynne, Harris a Smith roku 1933 dokázali, že výšky 8600 metrů lze dosáhnout bez kyslíku. Vzdát se kyslíku znamenalo ušetřit velkou část nákladu zmenšit námahu při transportu i omezit počet nosičů. Ne 19.6. byli na úpatí Čovorí, neboli K2, zřízen základní tábor. Jeho velitelem a zároveň neomezeným vládcem rozhlasového přijímače byl jmenován pákistánský plukovník Ataula. Družstvo osmi horolesců a šesti nosičů z kmené Hunza, kteří nahradili šarpy, zahájilo přepravu nákladů a budování táborů. Podle plánu měli vynést do tábora 1 900 kg, do tábora 4 450 kg a do nejvyššího tábora 7 120 kg zásob. Tuto obrovskou práci vykonávali nosiči stejně jako horolesci až do tábora 4 ve výšce 6450 metrů, který byl vybaven zásobami 20. července. Další výstup byl pro nováčky Hunzy příliš namáhavý. Horolezci tak zůstali sami. Nad hauzovým komínem postavili ruční lanový výtah, který pracoval tak skvěle, že si ho pomocí přepravili 400 kg nákladu za půl druhého dne. Postupovali pomalu, ale vedoucí výpravy Houston, chtěl vybavit všechny tábory tak dobře, aby družstvo mělo návrat stoprocentně zajištěn. Kromě toho bylo neuvěřitelně nestálé počasí a časté vychřice a vánice stěžovaly postup práce. Konečně de 31. července byly postaveny stany tábora 7 ve výši téměř 7700 metrů. Sousedilo se v nich celé družstvo, plné nadšení a víry ve vítězství. Měli přece zásoby na 12 dní a od vrcholku je dělili na nejvýše 3 dny cesty. A tak, když se v noci z 1. na 2. srpna rozběsnila divoká metelice, nějak to nepokazilo skvělou náladu horolesu. Byl to výjimečně sehraný kolektiv, tak rovnocení, pokud jde o fyzickou kondici, že náporovou skupinu určili tajným hlasováním. Byly vybrány dvě dvojice: Bell a Cake, Gilky a Schoening. Zároveň bylo jednomyslně rozhodnuto neoznamovat veřejnosti jména těch, kdo vystoupí na vrchol, aby zásluha o úspěch připadla stejnou měrou celému kolektivu. Vychřice se zatím změnila v uragán který zužil nezmenšenou silou. V neutichajícím šíleném vytí vichru ve sněhové fojavici míjel den za dnem, noc za nocí. Pátého dne stihla výpravu pohroma. Roztrhl se nylonový potah Justnova a Belova stanu, a v několika minutách vítr rozrácal stan na cáry. Oba horolezci tak tak zachránili výzbroj a okuly se ve zbývajících stanech. Znásobili tak nepohodlí a nedostatek místa. Jedinou příjemnou stránkou těchto dnů byly rozhovory se základním táborem pomocí rádia. A ta ulach jim vyprávěl o všem, co se děje dole, o svých výpravách na ledovec Savoja i na Skjankla. Byl to nemalý výkon na člověka, který nebyl horolecem, Ale nemohl je potěšit zprávou, že se zlepší počasí. Naopak pákistánský rozhlas dále předpovídal silné atmosférické poruchy. Opravdové neštěstí potkalo výpravu 5. srpna. Gilky si již nějakou dobu stěžoval na křeče v levém lítku. Ty se nyní změnili v nesnesitelnou bolest. Jediný pohled, řekl Houstonovi, který byl lékařem celou krutou pravdu. Trombóza v noze. Nemoc na celé týdny. A v těchto výškách a podmínkách nejvyšších nároků na orgány krevního oběhu smrtelně nebezpečná. Převoz pacienta musel být proveden co nejrychleji. Za několik hodin po tragickém zjištění byl Kilky zabalen do dvou spacích pitlů, a za pomoci celého družstva začal sestup. Neurazili však ani 100 metrů. Obrovské masy čerstvého sněhu se řítili kolem nich na každém kroku. Nebezpečí, že budou smetení lavinou, byla až příliš zřejmé. Museli se vrátit do tábora. Jejich situace byla zoufalá. V táboře už nemohli déle zůstat. Potraviny docházely a představa, že mají nemocného dopravit do údolí, byla zdracující. Morálka družstva bylo přesto obdivuhodná. Když se 6. srpna trochu vyčasilo, udělali překvapující gesto. Craig a Shenning se vydali na vrchol. V oslepující meze nevidouce na krok před sebe, bez sebe menší naděje na úspěch, probili se o 100 metrů výše jen proto, aby té nelítostné hoře vyrvali 7800 metrů. Po třech dnech nastala v Gilkeyově nemoci komplikace, které se Hughes nobával. Objevily se neklamné známky embolie plic. Nemocný byl odsouzen k smrti. Ale museli se pokusit to jeho záchranu stůj co stůj. 10. srpna z rána nastoupili cestu dolů. Pozdě odpoledne donesli nemocného do blízkosti tábora 7. Zdálo se, že tam dorazí na noc. Ale při traverzování srázného svahu došlo k dramatické příhodě. Bell, kterému omrzly prsty na nohou, šel velmi nejízdně. Uklouzl a srazil streetera, lano na něž byly navázáni strho další tři lidi. Pět lidí spojených zapletenými lany se řítilo po srázu. Zapletená lana je naštěstí zachránila. Schenning, který stál na výhodném místě a přes cepín jistě nemocného, vydržel obrovské trhnutí. Nylonové lano se napělo jako struna, ale neprasklo. Všichni třeba z potlučení vyvázli. Houston, poraněný na hlavě, upadl do bezvědomí. Molenár měl prasklá žebra. Ostatní krváceli z hlubokých tržných ran. Dva pádem nepostižení pomohli svým druhům a vytáhli je přes okraj propasti, nad kterou vyseli. Ale žádný z nich nebyl schopen další cesty do tábora sedm. Šerohoustlo. Museli zřídit bivak na místě. Uložili Gilkyho pohodlně na svah a zajistili ho dvěma cepíny zaraženými do sněhu až po motičky. Pak poodešli a začali v ledu vysekávat plošinku pro dva stany. Když zřídili ležení, vrátili se pro nemocného druha. Ale nenašli ho. Obrovská lavina se zřídila od vrcholku a strhla Gilky ho sebou do propasti, přestože byl zabezpečen. Byl to otřesný zážitek. Ale musíme střídlivě říci, že to, co se stalo, zachránilo zbytek družstva před neodvratnou zhoubou. Transport nemocného přesahoval síly vyčerpaných a potlučených horlesů, kteří by s takovou přítěží nedokázali dojít daleko. Sestup po abruském žebru bez toho trval čtyři dny. Za nepříznivého počasí bylo tempo tak pomalé, že den nikdy nestačil na přechod do nižšího tábora a slézání se vždycky protahlo do tmy. Naštěstí byly tábory tak dobře zásobeny, že horolezci netrpěli nedostatkem. Za to, že pohromu přečkali, děkuji hlavně kolektivnímu duchu, stejně tak nezlomné odvaze a síle vůle. V táboře dva se jich ujali čekající hunzové a pomohli jim sestoupit do základny. Měli teď před sebou dlouhou, pro zesláblé lidi neobyčejně vyčerpávající zpáteční cestu. Bel ji konal na Omrzlé nohy mu vůbec nesloužily. Pod stěnou kátů Teda K2, zůstala nepatrná z kamení nasípaná mohila a cepín Artura Gilkyho. K2 se má stát kořisti Italů. Ještě dříve než opustili Indii, setkali se američané s italskými horlesci. Profesor Ardito, Dezio a Ricardo Cassin právě přijeli, aby připravili vlastní výpravu plánovanou pro příští rok. Dézio, 57-letý profesor geologie z Milána, byl v Karakorumu již v roce 1929 jako účastník výpravy knížete ze Spoleta. V poslední době se již několik let snažil uskutečnit výpravu na K2. Během září a října 1953 proskoumal osobně cestu až na místo a zevrubně prohlédl oba boky hory zvláště pak a bruské žebro. Američané se zachovali velmi kolegiálně a seznámili ho se svými zkušenostmi. Po návratu do Itálie nezbylo mu mnoho času na přípravu výpravy ve větším měřítku. Jejich cílem, jak píše Dezio, byl nikoli v pokus vystoupit, nýbrž dobít vrcholu čogorí a přitom uskutečnit široce plánované vědecké práce. Čili mužstva byly kromě vedoucího geologa Désia, vědci topograf Lombardy, geofyzik A. Marusi, mineralog B. Zanetin a antropolog P. Graciozi. V horolezecké skupině bylo osm profesionálních alpských vůdců. Erich Abram, Walter Bonatti, Achille Compagnoni, Lino Lačadeli, Mario Puchos. Ubaldo Rey, Gino Solda, Sergio Viotto a tři horoci amatéři Ugo Angelino, Girilio Floreniani a Pino Galotti. Jel sebou také lékař doktor Paganini a kameraman N. Fantina. Výběr horolesu z širšího počtu asi 30 uchazečů byl proveden mimořádně svědomitě po lékařských prohlídkách a absolvování dvou zimních alpských táborů. Byli tedy vybráni opravdu nejlepší horolezci, které italský alpinismus měl k dispozici. Jejich stáří se pohybovalo mezi 29 a 36 lety, až na dva mladší, Bonaty, byl, tomu bylo 24, a Vioto byl starý 26 let, a dva starší, Solda 47 a Kompaniony 40 let. Obrovský náklad rekordní v historii dosavadních himalajských výprav vážil 16 tun. Důvodem byla nejen velká početnost mužstva spolu s Hunzi 30 lidí, ale také plánované prodloužení pobytu do podzimu, kdyby hora nepadla během léta. K zvětšení váhy přispěly též bohaté zásoby kyslíku, jehož úžití bylo plánováno podle vzoru britské výpravy na Ivrist již od výšky 7000 metrů. Konečně chtěl mít Dézio mimořádný komfort v hlavním táboře, kde měl být postaven stan o několika místnostech, zařízený stolky a židlemi z kovových trubek. Cestu do Indie odbyla část mužstva parníkem, část letadlem. Za to z Karáčí do Skarda byli všichni, včetně nákladů dopravní vzdušnou cestou čtyřmi letadly mezi 26. a 27. dubnem. Ve Skardu se k výpravě připojila skupinka účastníků pákistánských. Plukovník Ataulach jako styčný důstojník, topograf Batsajan a tři odborníci pro dopravu, major Bešir, kapitán Bud a inženýr Munir. Přišlo také deset hunzů, z nichž polovina již minulého roku spolupracovala buď s Němci na Nangá Parbatu, nebo z Američany na K2. Pět zbývajících byli nováčci. V době příprav na odchod karavany zorganizoval Dezio průzkumný let. První let nad velikány Karakorumu. Odbyl se ráno 30. dubna na normálním cestovním stroji pronajatém od letecké linky Rával Pindy z Kardu. Účastnili se dva piloti, radista, dva kameramani, Dezio a Abram. Dráha vedla nad dolinou Šigar, Skorola a Skola, pak nad údolím Baltoro a Biaho, podél ledovce Baltoro a Godwin Ostenova. Zde vzléto letadlo do 7200 metrů, dosahujíc svého stropu. Proletělo mezi masívy Čogorí a Palčam Kangri nad Skanglia na turkestánskou stranu. Pak odbočilo k západu, a z blízko severních stěn K2, zamířil do soutěžky, soutězky v údolí Shangsarm a Sarpolargo, pak nahoru nad ledovcem tého šména a přes řeben Trango nad Baltoro a zpět do Skarda. Let dlouhý přes 300 km trval dvě hodiny a přinesl bohatou fotografickou žeň. Obrovská karavana přes 500 kuliů vyrazila ve třech skupinách s jednodenními rozestupy mezi 30. dubnem a 2. květnem. Bez nehod trval pochod až do Urdukusu, kterého dosáhli 11. května. Počasí bylo většinou nepříznivé. Každodenní sněhové vánice zasypaly silnou vrstvou prachového sněhu ledovec Baltoro i jeho morény. Nelze se proto divit, že kuliové oblečení pouze jednoduchým houněným oděvem s nohama omotanýma do hatrů, bez bod, odmítali jít dál a opouštěli výpravu po celých skupinách, ponechávají se náklady tam, kde je schodili. Pouze železné energii plukovníka Ata Ulaha a jeho znalosti lidí je třeba děkovat, že konečně s velkým spožděním a trampotami byla dne 29. května složena poslední stovka nákladů pod K2, kde byl zřízen hlavní tábor. Italopoli del K2. Italské hlavní město pod K2, jak je nazývá Dezio. Plán náporu vypracovali Italové velmi pečlivě. Opírající se o fotografie, líčení i ústní sdělení Američanů, znali každý úsek abruského žebra i místa táboru. Dezio napsal bohatě ilustrovaný průvodce po K2, který obsahoval podrobný rozbor jednotlivých částí trasy, s nímž se každý horolezec musel seznámit ještě doma. A bruské žebro! Mělo být po celé výse zajištěno skobami a lany. Tábory 2, 5 a 8 byly zbudovány důkladněji a vyzbrojeny silnějšími rozhlasovými přístroji. Mezi táborem 1 a 4 měly být zřízeny zvlášť konstruované lehké saňové výtahy. Bylo rozhodnuto rozmístit po celé trase půl druhé tuny nákladu z tábora 1, přičemž do tábora 8 mělo být dopraveno 300 kg. Vrcholový nápor měl z tohoto tábora nastoupit útoku po dvou dvojicích – náporové a pomocné. Dézio, který pro svůj věk nevystupoval výš než do tábora 2, Ponechal si neomezené velení, které uplatňoval pomocí rozhlasu, ale i písemných příkazů. Dobývání abruského žebra bylo dlouhé a obtížné. Přestože tábor 1 byl vybaven 62 kulí, přestože nad ním byly zřízení, zřízeny saňové výtahy, každý dlouhý 300 metrů, které podstatně umožnily transport, zlé počasí silně zpomalovalo akce. V táboře 2 se ještě k tomu roznehodl na zánět plic Mário Puchos, který přes lékařskou pomoc a aplikaci kyslíku zemřel v noci z 20. na 21. června. Snesení tělesných pozůstatků a pohřeb v blízkosti základního tábora si vyžádali týdne času. Až 30. 6. byl zřízen tábor 4 a nad ním další lanový výtah přes žlutou stěnu, a bylů v komín. Italové všude nalézají stopy v svých předchůdců. Někdy potraviny, jako v táboře 2 a 3, ale nejčastěji stará lanová zábradlí. Jedno z nich se div nestalo příčinou neštěstí. Když po něm 6.7. zjížděl Florianini při sestupu z tábora 4 do trojky neuneslo steřelé lanováhu a prasklo. Horoleze se řítil na sněhový svaz a zarazil se teprve 250 metrů níže, aniž však utrpěl vážnější zraněný. Počasí bylo nadále špatné. Italové měli také ustavičné nepříjemnosti z Hunzy, kteří nepracovali rádi. Mnohokrát odhodili cestou náklady a odcházeli do základny, aniž oznámili důvod. Čím výše se postupovalo, tím méně se s nimi dalo počítat. Při těžké námaze spojené se zakládáním tábora 6 a 7 Hunzové zklamali definitivně. Tři z nich naprosto opustili výpravu, několik z nich zůstalo v nižších táborech pouze zásluhou a ta úlaha. Spolehliví a pracovití byli pouze Mahady a Isakhan, oba účastníci Nanga a Parbatu, kde ostatně nevystoupili do nejvyššího tábora. Horolec provádějí provádějí transport vlastními silami, a 18.7. zajišťují Černou pyramidu nad Žebrem. K tomu účelu napnuli 700 metrů lan. Dobývání z prone Abruci dokončují definitivně 25.7. Trvalo přesně 8 neděl. A vybavují tábor 7, postavení o něco výš a na bezpečnějším místě, než byl americký. První osádku tábora tvoří Abram, Kaloty a Bonaty. K ním se příštího dne připojuje kompaniony, lačedely a rej. Jsou ve vynikající formě, o čem svědčí skutečnost, že překonali cestu z tábora 1 za dva dny, přičemž výškový rozdíl činil 2400 metrů. Příštího dne, 27.7., zadržuje sněhová vánice celou šestku ve stane. Hodnotí situaci, která nevypadá růžově. Léto se chýlí ke konci a plán nebyl proveden. Tábor 7 není ještě plně vybaven. Zvláště selha doda, selhalo dodání kyslíkových souprav. Byly doneseny všeho všudy dva přístroje. Navíc selhalo rádiové spojení. Nemohli se dohovořit s vedoucím, sami museli iniciativně rozhodnout. Po poradě se svorně vyslovují pro další postup vzhůru děj se, co děj. V čele jsou alpští vůdcové. Dne 28.7. vyrazila tedy celá šestka. Vyčerpaný rej se vrátil, ale ostatní postavili tábor 8 na rameni těsně pod kotou 7740 metrů. V jediném stanu tam zůstali na noc kompaniony a lačedeli, ostatní se vrátili do tábora 7. Náporová dvojice potřebovala celý příští den na dobití obtížného ledového výšvihu nad táborem. Vyrubali trasu, zajistili ji lany a vynesli nahoru náklad. Zatím se tábor sedm rozrostl, protože s druhým stanem přišly bonaty a galoty. Bohužel Abram a Rej, kteří nesli kyslíkové soupravy, museli je zanechat v půli cesty, jelikož byli úplně vyčerpáni. Nedivme se, italské soupravy s otevřeným okruhem vážily každá 19 kilogramů. Kompaniony a lačedly jsou v tak vynikající kondici, že nechtějí čekat na kyslík a vycházejí 37. svým druhům pouze 7. Svým druhům pouze uložili, aby se postarali o dopravu souprav za nimi. Využívají se úseku trasy připraveného předtím, přicházejí odpoledne na úpatí skáního výšvihu vrcholového bloku. Po nebezpečných, kluských plotnách traverzují k plošince viditelné vlevo, kde stavějí svůj stan tábor 9 ve výši 8050 až 8100 metrů, čili značně výše, než se doposud komukoliv na k podařilo. Téhož dne přivlekli bonaty a galoty do tábora 8 kyslíkové soupravy odložené cestou. Z dola přišli zároveň Abram, Mahdi a Isak Khan. Brzy odpoledne se trojnice Bonaty, Abram a Mahdi ujala těžkého úkolu vynést kyslíkové soupravy náporové dvojici. Brzy se ukázalo, že to nedokáží vykonat za světla. Abram se vrátil, neboť neměl chuť riskovat. Bonaty a Mahdi se přesto rozhodli, že stůj, co stůj, nesklamou důvěru kamarádu. Tma je zastihla těsně před skáním srázem. Kompaniony a lačedeli, kteří je zahlédli, z hora je voláním varovali před výstupem pod mně přes nebezpečné plotny. Vykopali si tedy cepíny ve sněhu jámu a v ní strávili celou dlouhou noc. Ve výši bezmála 8000 metrů byl takový bivak nesmírně riskantní, ale ani jeden už neměl sil sestoupit do tábora 8. Bonaty vyvázl vyváz bez úhony, ale Hunza Mahady doplatil na národní výškový rekord těžkými omezenami prstů na nohou.